Když jsem se vrátil po těch všelijakých koncentrácích do Prahy, tak jsem v podstatě tedy neměl kde bydlet, byl jsem prostě na tom velice špatně. Těch dětí, jako jsem byl já, se přece jenom pár vrátilo. Já jsem tedy se vrátil z celé rodiny sám, tak jsem se dověděl, že existují jakési ozdravovny, kam takové děti mohou přijet a mohou se tam zotavovat. To byly ty zámky Přemysla Pitra nedaleko Prahy. A tak jsem se tam vypravil a tam jsem potom strávil určitou část svého života.